Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5, ve které mám pro vás tentokrát připravené doprovodně šílené věci. Na světě existují tisíce různých zajímavých zvířat, o kterých nemáme ani ponětí. Pojďme si dnes ukázat 5 šíleně zbarvených zvířat, která opravdu existují. Pojďme si dát takovou lajkovací výzvu. Dáme pod video 2000 lajků? Já věřím, že ano, protože jste nejlepší diváci. Páté místo. Vícebarevní humři. Tento podivně vypadající americký humr byl chycen v Maine. Pravděpodobnost nalezení jednoho z těchto korýšů, jejichž krunýř má dvě barvy, je přibližně 1:50 milionů. Pravá strana krunýře je hnědá, zatímco levá je jasně oranžová. I když je to vlastně zvláštní, tak se nejedná o nejvíce neobvyklou kombinaci barev pro humry. Krunýř amerických humrů obsahuje totiž kombinaci žlutých, červených i modrých pigmentů. Čtvrté místo. Skokan tygrovitý. Tito neobvyklí tvorové se nacházejí především uvnitř Indie. Upřednostňují především sladkovodní mokřady a obvykle se vyhýbají lesům. Tito obojživelníci jsou většinou noční tvorové a samotáři. Obyčejně žijí v dírách a keřích, nacházejících se v blízkosti trvalých vod. I když tato žába má ráda vodu, tak tráví většinu svého života na místě, které ji obklopuje. Třetí místo. Užovka tečkovaná. Tito hadi se nacházejí na jihozápadě Spojených států a v severní Mexiku. Horní vrstva kůže je modrošedá, ale pod jejich břichem jsou spletité barvy jasně červené a tropické oranžové a také černé či zlaté skvrny. Někteří z nich dorostou dokonce do délky 90 cm a jejich obydlí se nachází v horském terénu. Tito strašidelní hadi se živí výhradně jinými hady. Navíc mají zvětšené zadní zuby a jed, který ochromí jejich kořist. Naštěstí je ale údajně neškodný proti lidem. Druhé místo. Holub nikobarský. Tito zajímavě zbarvení ptáci jsou považováni za nejbližší žijící příbuzné s ptákem dodo, který zanikl už před dávnou dobou. Tyto divoké holuby se nejčastěji nalézt v Malajzii a podél Šalamounových ostrovů. Je smutné, že kvůli jejich komplikovanému vzoru barev, stejně jako jejich žaludku, který se používá v klenotnictví, jsou tyto druhy v současnosti uvedeny jako téměř ohrožené druhy. První místo. Albínská zvířata. Albinismus je vrozená porucha charakterizovaná úplnou nebo částečnou nepřítomností pigmentu. Tento stav je po celé živočišné říši, od lidí až po ptáky, hledavce a dokonce i hmyz. Bílé veverky jsou sice vzácné, ale vyskytují se v přírodě. Bílé pavouky můžete znát z jednoho z mých videí. Velkolepá podívaná je také na bílého páva. Už jsme ale fakt na konci tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, budu velmi rád, když sem dáte like, odběr a případně video budete sdílet. To je ale už všechno. Loučí se s vámi Zek. Čau čau.